Lidi, dneska tady Lexi a dneska si zahrajeme hru jménem Wonder End 0. Je pravda, že jsem tady to už trochu hrál, takže, ale tahle hra je strašně dobrá, ale pokud jste nějaký steklý nebo jak takhle, jak bych to nedoporučil, hlavně level kamo Honza. To je ultra kamo, tam jsou strašně. Ale nic, začneme asi s jednou nocí, můžeme udělat na party. Možná je, kde to jsem? Tam budeme skákat. Nope, I can't remember. Nemůžu si pamatovat. I can't remember. Nemůžu se tam všechno. Starting PTO, začíná se nám komputer. Proč? Hospod. Kámo. Proč to? Kámo, to vypadá, jako kdyby potkal Tung Sahura, kámo. A to. Sigma. Monstrum. What the fuck, já to se skočím. What the heck? Teď se skočím. Ok, počítač. Já už tohle vím, ale já mám to když tak takhle. Musím nazbírat tyhle ty hovady. Aspoň, že jsou tady někdy ty zlatý, tady jsou dobrý. Taska! Proč? Aspoň! Jdi pryč. Tady musíme pro tu blbou elektřinu. Si poběžíme. Ale je to fakt dobrá hra, jo? Můžeme si to... No, to je fakt dobrá hra, jako. Možná bych jich i doporučil, jakoby. Nongy, cookie, donkey, čokoléto. Deska, tu se bereme na počítač. Ano! Proč? Hospod! Wow, have fun. What is it? Proč hospod? Mám jedno HP. Jo, tady vlastně jsem zapomněla to sklo. Do komputeru. A jaká fotka se nám má ukázat? No, tak se ukázalo fakt něco jiného. Ukázalo se nám pěkná černocha. Dominiku, dám tě. No, tak... A začíná to teď. Takže. Jana, kámo. Nic, takže já se na ten počítač si půjdem. 0 je tady. Já mám ty se tady o tom mluvit. Já tady natáčím, aby asi jedno, kámo. Na to nějaký díl. Domčo, říkám ti už milionkrát, že Lexi potřebuje klid. No kolik? Takže tady hvězdičky. Kámo. Malinký problém, než to bude. Já už jsem začal.
Music room, no já půjdu za tou starou. Ach jo. Lon, ono chrápe. Bereme to a rychle zdrháme. Kámo. Bou, kam to jdu, nejdeme sem. Do počítače. No já nevím, jestli to jí lumí, já nevím. To by dám burbu. Nevím. Já jsem fakt už retardovaný. Počkej, když já mám jít na počítač. Slyšíte mi někdo žít, kámo? To mám chytit rybičky. Jdeme, pojď sem, jo, mám si ryby, jsem rybos. Dělej, já chci další tásky, kámo, já potřebuji tohle vyhrát. No, kámo, dejte mi hrušky, no konečně, já nevím, jestli to jsou hrušky, ale budeme to asi tak brát. Všechno je na svém místě, jdu pokračovat. 0. 1. A nějaký mi to jde, nám to jdeme. Jenom. Za chvilku končí hudbu, jak já udělám jeden task, jdeme taky prohud. Proč? Ospor, musíme zničit tu raketu. Kámo, můžeš se zničit, aha, ty potřebuješ 3 hity, no tak poslední hit, kámo. Konečně. A to vede. A kámo. No, moje bratrové fakt potřebujou. A já musím tady do té hry. No tak to jsem fakt šťastný. Počkej, já světlo mám vlastně. No ale... No selektrum mrazno. Tady elektřina. Ej, elektřina. Písk, pruď. To stejně se půjde tam ten. Tak vám říkám, že nepůjde, že si myslíte. To máte smůlu, že se nevytěším. Ok, jak jsem se vyděsil, tak máte štěstí, no. Jak se není. Já nevím. Bliká divně. Je tady. On je tady. On je. No ne. Mě nechytíš. No, akorát, že už se stalo. No, nic, stane se. Yes, dali jsme to. Jo. Takže máme pak tady. Mám si to zkusit, nebo to necháme na video? Kolik už natáčím? 6 minut. Jo, zkusíme to. Možná umřu, možná ne. Je tady. Jo, je to umí, nebo já nevím. Sure you can't. Ok, jo. Mám. Ne, nejsem zamilovaný do Lumi, jo, klídek. Důvacný. Dobré ráno. Tralalilo, tralala, porcodilo, porcoala. Já mám teď je to jako kdyby tam ten. Ale náš barák, jak jsem to, tak vám chci poděkovat za 13 nebo 15 let, nebo kolik máte. Dobrý. Ještě třetí. No. Kámo, klídek, vidíš? Klídek. Teď vám to já nehraju, protože hraje sama, aby to všechno ukázala. Takže, blablabla, když se otevřeme, můžeme jít, vás uškrtí, blablabla, zavřený můžeme, máme skočit, aby nás nesrazili spajkové a máme dojít do cíle. Takže, nic jako bych, že to začínalo.
No nesmíme být vidět z okna. Jinak jsme v háji, kámo. Jump. Jo, jak takhle to má být? Tangy, čokoléto. Tangy. Znova jsem mě trefil. To už není fair. No, teď budu skákat. Hop. Počkej, já jsem zapomněl. Dobrý, ať nemusím. Jump. Počkej, on má otevřený oči. Možná to zapomínám, se mi nelíbí. Hop. To je blbec. Skibidi a běžíme, jako s tebou. No. Yes! Tak na první pokus. Nic, tohle by bylo pro tohle video všechno. Příště to možná bude s Gozimanem, pokud se to povede, on moc na nějak čas, nevím. A nic, skrýty a zase na skle. Čus, loučí se s váma Lexi Bexi.